Takže čau lidi, já jsem ne, já jsem asi Ajík. Jako, jo lidi, tohle tady na tom kanále nebylo video. Možná, že to natáčím i na hlavní kanál, ale hlavně to vidíte na kanále Ajík, kde dlouhou dobu nebylo video. Hodně dlouhou dobu. A i dlouho nebude. Proč? Protože začíná nová éra na tady tom kanále. Takže přímo 10.6.2022 začínáme tady na YouTube s novou várkou videí a s novou várkou kontentu. A jako první jsem si tady připravil OK, no lidi, tady to je z Real Geeku, jo. Jo, teďkom jste asi viděli něco, co jste vidět neměli. Počkejte, já vám to takhle zacenzuru, jakoby. Tak, tady máte zadek. A já jsem si objednal náhodné tričko. Dneska si zjistíme, co to opravdu je. Se ukončilo nahrávání, to nevadí. Jestli mi padne nějaké náhodné tričko youtubera, anebo jestli to bude náhodné tričko, jako že tam bude nápis náhodné tričko. Ale já už vím, že tam bude určitě nějaký random youtuber. Takže tady to je Mystery Box unboxing takové, jo. Jako ten obal se nechám, to je hezký celkem. Nevím, co vám to říkáte, ale já si dám na posilněnou svůj kaprysán. Tady je fejkový, ale velký. Tady to jsou malý, ale je ve velký krabici. Jo, jsem blázen do kaprysán, takže si dám na posilněnou. Mega dobrý. Multivitamín. Já se na to neplánuju koukat jako první, ale... Ty vole, to nejde. Jako já bych ten obal nerad poškodil, protože ten obal je velice hezký, jo. Jo, a v co doufám? Že padne z toho Seriakary, Trospy, anebo nějaký Moonufmer, anebo Mitův. Tady ty jsou prostě moji nejoblíbenější youtubeři. Čekejte si, co chcete, ale... Dobře, já to musím rozstřihnout. Ježiši. Už tam něco kouká a vůbec nevím, co to je. Počkej, co to je? Jako vážně? Jako vážně? Že si ho merch. Jako vážně? Mohli mi dát cokoliv, dali mi fyzio merch. Dobře, jdu si to zkusit. Tak tady to musím vydat i na hlavní kanál, ty vole. Mně prostě padne fyzio merch. Jdi tu, táto.
Počkejte, já se ho odzkouším. Hej, tak tady to si budu kupovat často, ty vole. Fyzista. Pro. Ono to je celkem jako cringe, jo, že mi dali zrovna fyziho, ale... Tak to lidi, já se s vámi tady s fyzistylem rozloučím. To asi značí, že mám udělat příští reakci. Dobře? Dejte 10 lajků a uděláme reakci. Loučím se s váma a zatím ahoj kamarádi. Ruce nahoru a jedem, Fizi stylem to je pecka, jeho merch je větší pecka, tak hned klikej na Fizi Shop, ať máš merče vždycky do...